Ahojky, tady je Naďa Urbánková. Ahoj, tady je Petr Kotva. Ahoj, tady je Standa Hložek. Ahoj, tu je Ďuro Matinko zo skupiny Maduár. Ahoj, tu je Laco Matinko zo skupiny Maduár. Zdravíme Košice. Tešíme sa na vás v pondelok 11. mája v spoločenskom pavilóne o 18:30. Protočte se s námi v čase na jedinečném dvouhodinovém trojkoncertu s názvem Zlaté dobré časy. Vstupenky jsou dostupné na internetovém portále predpredaj.sk alebo na predajných miestach, ktorých zoznam nájdete na stránke www.zlatedobrečasy.sk. Zlaté dobré časy s námi můžete sdílet i na Facebooku, kde pro vás máme připravené různé soutěže, zajímavosti nebo reportáže ze zákulisí. Těším se na vás. Ahoj. Ahoj! Moc se na vás těším. Ahoj. Ahoj. Těším se na vás. Mějte se moc hezky. Mějte se moc pěkně a já houby s octem. Tak znova. Nemávej rukou, rozpadá se obraz. Zoznam najdete na... Dobře, ještě jednou, jo? Tešíme sa na vás vo štvrtok. Hotovo.